oblasti. No dobře, ale tak teď máte muže, dítě. A ten výborně vaří, můj muž. Vy asi moc nevaříte, co? No, ale jo. Ale ne, on ne, vaří. Ale jo, vaříte? Nebo... Vařím trochu. Trochu. Tak. A on vaří líp, ale totiž. A baví ho to víc. No, tak on má pozitivní vztah k jídlu, na rozdíl od vás, teda si jen vybíráte, co si dáte. No on třeba, když mě chce naštvat, no, tak mi tam nasype kmín třeba, který nesnáším. Vy nesnášíte, a vy to má, máte slintání teď kmín. Hele, máte takové jednotlivosti, které jsou docela běžný. No. Kmín je dost často jídlo. Ale když je mletej, tak je to v pohodě, ale ne když je celý, to třeba dloubu i z chleba. A jako, teď on není skoro cítit? Je. Je. No jo. A co máte ještě? To je zajímavý. Co ještě nejím? No. Tak to asi by bylo na dlouho. Ne, takový... Rozinky třeba. Zásadně. No rozinky. Tak, ale... Třeba vánočka bez rozinek. Oni prodávají třeba vánočku bez rozinek. Ne, ale rozinky člověk tak často nejí, ale z takových běžných jí. Chleba jíte? Jo, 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 chleba, jo. Pečivo, no, mám pečivo, rád. Rejži, takové ty přílohy. Brambory, těstoviny. Jo, to jako... Jo. Ty normální věci jím, jenom jsou, jsem prostě vybíravá, no. Ne, oni jsou pak, já jsem koukal nějaký dítě nemocný, který jí jenom bežový jídla. No. To jsou takovýhle nemoci teď. Jo, no. To já nevím ani. No, no jenom bežový, no, to jsou asi dvě jídla. Jo, jakože, jak, aha, já myslím nějakou kašičku, že musí, ne, ale... Ne, no, když jako bude bežová, barvu. Tak si dá, musíte jí ale nějak zbežovět, jako. Jakože to je nemoc, nebo že to dítě to nechce jenom? To dítě tak nemocný, zdvořile řečeno. Jo, že jí jenom béžový jídla. Takže, jo, takhle. A když mu jednou ve školce dali mrkev, tak se osypalo úplně, protože byla červená. Oranžová, no. Ne, mrkev? No, tak to je, já ne, no, oranžová. No, mrkev je oranžová, ne? Prosím vás, mrkev je oranžová? Oranžový bundy mají takový ty záchranáři, ne? Nebo no. No, tak vypadá mrkev. No, mrkev je oranžová, ne? No, mrkev je červená. Červená? No. Rajče je červený, tak jakou rajče barvu má červený, rajče taky, podle no, vás? Červený, no. No a, co, a má rajče a mrkev stejnou barvu? Podobnou, no. To je jiný, jiný odstín červený. Vy myslíte, že je jedna červená, nebo je karmínová červená? Rudá, to je karmínově. No to nevím, tak rudá je takové laický označení. Tohle je červená nádherná. No, to... ale tak z těch zásadních jídel to nic není, jo? Asi ne. No ale pak tady mám to, nějaký, že jste vystupovala v hudebních klipech, hodně to je zajímavý, že jo? No ano, to je zajímavý. No, jako u zpěváků, ale my no. Si vás rádi vybírají, jo? No, asi u Marka jo? Ztracenýho. Ano, ano, a Krištof. Kapely Krištof, no. A pak, že pečete. No. To by jako, to je něco, vanilkový rohlíčky, no tak bohužel. No a na druhou stranu tady koukám, že milujete Nutellu. No, jako, jo, no, bohužel. Ale teď už je to lepší. Já právě, když jsem malá nic nejedla, tak tatínek přivezl z Německa tehdy jako Nutellu a dali mi ji ochutnat a mě to chutnalo. A tak jsem dalších asi 10 let jedla jenom Nutellu. Jenom Nutellu. S rohlíkem, s banánem, nebo s chlebem, nebo samotnou jen tak na ložičku. A to mi jako zůstalo taky doteď. Ale to už doteď nejím, ne, už jako nejím tolik, jako tolik ne, to by nešlo. A to je zajímavé, že vlastně jste schopná tak často jíst Nutellu, to je taková, ale to, ona je dobrá, jako, no ale je to taková zvláštní struktura, je to dost sladký, že je jo, to takový. Hodně sladký, je to, ale já vlastně na sladký moc nejsem, ale ta Nutella je no taková tak, moje... No tak, když si dáte jednu Nutellu denně, tak už žádný sladký nepotřebujete, abyste byla na sladký po Nutelle, jako. No to ne. To už nepotřebujete, ale a vy s tím neděláte žádný úpravy, normálně tak, jak to je, tak... No, tak jak to je. No, ale jako, když si chci, tak jako, mám chuť na něco sladkého, tak si mám prostě třeba jenom lžičku, jakože to není, že bych vybagrovala celou tu sklenici. Aha. A ještě někdo u vás hodně jí Nutellu, vlastně jenom manžel? Ten to moc nejí, nebo jí, no občas, on mi to občas tak rozvrtá. Jako, já ji totiž vždycky uhladím, jo, aby to bylo hezký. Tak to je taková nějaká lepší obsese už, jo. Že máte partnerský vztah jsou. Dělá ty krátery tam vždycky. Tak já to vždycky musím zase uhladit, takže si musím dát jakoby znova. Jo, a proč se vám nesmí dát do lednice, jo? No to ne, to je zvěrstvo. Protože stvrdne, jako, nebo co? No, to se pak nedá, když čokoláda nepatří do lednice. No tak u Nutelli je to blbý. A jak dlouho vám vydrží taková Nutella, takový jedno balení, takový to normální? Takový to normální? No.
Záleží, jako jestli si ji dávám k snídani. Já si totiž jako ten rohlík úplně nepostraším tou Nutellou. Já to jak jako nepostraším? No, že jí tam nedám málo, jako. Jo, že dáte hodně. Pořádně. Na rohlík, na jo. Na rohlíček. No tak jak dlouho vám vydrží to jedno balení? A tak jako třeba týden. Týden? To je půl kila Nutelly, nebo kolik to je? No, je to tak. Ale on i manžel tam občas přispěje. No já vím, přispěje. No tak co má dělat, tam asi je hlavně Nutella všude u vás, ne? Není. A on je, já mu říkám král cukřík, on hodně jako sladký rád. Jo. Hmm? A malinký jste to ještě nedávala, kolik jí je? Roka půl. No to už by mohla malinko Nutelly, ne? No už ochutnala. Jo. Ale pozor, ale ona se trošku poslintá tou čokoládou. No, bylo to trošku. No, bylo, jo. To. Tak nic. Ne, ona si totiž, já jsem si dávala k snídaní a ona si vzala ten nůž mazací, a na kterým to bylo. A tak jako prstík a ochutnala. No. Ale nedožaduje se toho, ku podivu. No tak zatím, no. No. A druhá věc je, no, tam s tím počítáte, že ona ještě párkrát zaslintá třeba do 20 let. Počítáte, no tak třeba počítám. Vytrhnout zoubek nebo tak? To počítám samozřejmě. No, budete to schopná? Ale třeba jako odsávání nudlí mi nevadí vůbec. Jako když nudlí? Nudlí, no. Nevám jde o sliny, bylo. Ne, prostě ty sliny nějak. Nudly vám nevadí. Nudle no, tak nevadí. Si představte, že jsou to nudle. Že smrká pusinkou, no. Já ti to nevím, jestli to pomůže teda. No. Ale děkuju, zkusím to. No zkuste to, tak já, mně se zdají sliny daleko takový mírnější než nudle. Nudle jsou dost jako hrozný. No ne, tak proti slinám, promiňte, no. No, tak ne, já, pro mě jsou ty nudle lepší varianta. No tak dalo by se to řešit tímhletím, že jí to jako spláchlo se z dutiny sem, že si takhle jako nudle pouští pusinkou, no. Dobře, já až se, jestli se na tenhle díl někdy podíváš, bude dospěla, tak bude hrozně šťastná. No, ale poděkuje. No ne, tak je to zvláštní, já jsem ještě nikoho takového nepoznal, kdo je alergický na sliny, takhle jako. Je to zajímavé. Já asi taky ne, ale tak úchylek různých jako no, to existuje ne, nepřeberné množství, takže ne, tak že nemám ráda to patří sliny. Mezi úplnou drobotinu. No, přesně, to je low. Jako ne, to nic není, ale je to zajímavý, nebo takový nevšední přinejmenším. A třeba když něco chutnáte, děláte to někdy? Co? Jestli něco, něco ochutnáváte třeba? No. Takhle jako? Ano. No, slinama jako? No a to jsou ty moje zase, to je. A svoje to je úplně bonbon třeba? Jo, to mi nevadí, ne, tak mě nevadí sliny uvnitř pusy, ale když jsou venku, když jsou venku, jako na volném prostranství. No dobře, tak kdybych já měl bonbon a řekl bych vám, podržte mi ho, no, tak to ne. Určitě ne. To ne, jo. To určitě ne. A kdybych ho vyndal z nosu, tak by to nevadilo. Jo, když řekl je posmrkanej, to mi je jedno, já si ho otřu. Ale kdyby byl odsumlanej, to ne, tak je zle. A u psů vám sliny nevadí? Vaděj. Já měl boxer a měl sliny jak provazy. To je strašný. No. Tyhle a takhle ty udělal a lítalo to. No, to je moje noční mura. Kdyby mě někdo chtěl mučit, tak by mě zavřel na nějaký malý místnosti tady s těma dogama, boxerama. No, a on má takhle. A když něco jíte, třeba Nutellu, no tak tomu to úplně proudí. Tečou sliny, proude. To je nechutný. A pak se oklepe, no, on to cítí, tak ho to svědí a hodí vám to. To pro vás ne. Ne, to je strašný. No. No a zohledňujete to, jako jsou lidi, kteří to neovládnou, že? Takže trošku slintají třeba. Tak ale já se na to zase takhle jako nesoustředím, že by vedle mě někomu kápla slina. Ne vedle, třeba naproti, nebo tak. Jako, no to je jedno. Že někdo, kdo vidíte, že je trošku indisponovaný nebo má nějaký handicap, no tak trošku si mu to tadyhle teče někde v koutku, nebo tak to by vás taky budí takový odpor? No spíš možná malinko nutkání jako to otřít, aby to tam nebylo. Jo. Jako kapesníčkem. A to byste udělala? No neudělala, záleží. Jako říkala, někdo mu to otřete. Někdo, prosím vás, otřete toho člověka. Otřete toho pána naproti. Nebo já zešílim. Přesně. No, tak. Ale tak to je taková vaše ústřední alergie, nebo máte ještě nějakou? Ještě pilníky mi vadí. Pilníky? Ale vy jste vybíravá i v těch alergiích. No, jaký pilníky? No, jako? Na nechty. Já nesnesu prostě pilník na nechty. Když se třeba, mě vadí, i když si někdo vedle mě jako piluje nechty. A pilník na dřevo, nebo to je v pohodě. To je v pohodě. A na nechty? A to vám vadí jako ten zvuk, nebo ten?
předmět? Asi všecko, no. Jo. No, mně to je jako nepříjemný prostě. Že to dělá? No. A jak vy si pilujete nechty? Nepiluju. Nepilujete. Mm-mm. A chodíte někam, kde máme pilu? Ne. Nejhorší bylo, když jsem v jednom seriálu hrála jako nechtařku. To bylo bezvadný, to jsem pracovala s pilníkama hodně, to jsem myslela, že nepřežiju to natáčení. A vám vadí jenom ho vzít do ruky třeba? Ne, to ne, do ruky ne, ale vadí mi prostě to pilování. To pilování jako takový. Pilování. Jo, a kdybyste ho mohli měla volíznout, to vám nevadí. Vlastní maslinama teda. Ale vrchol pro vás katastrofy je, že jich vám poslintal pilník a dal vám ho. Tak vás oddělám. Přesně. Jo, to by vás položilo. To by mě položilo. No a prosím vás, jak to máte teď s hraním? Tak teďka holčička už je větší, tak už to jde, ne? No, teď je jí rok a půl, takže teďka jsem zrovna měla nabídku na nějaké zkoušení, tak to jsem řekla, že ještě počkám. Počkám, až bude třeba ve školce, protože přece jenom nechci trávit jako každý dopoledne. No, to chápu. V divadle. A takže teďka mám jenom dvě představení divadelní a točím jeden seriál. Tak. Ordinaci, ne? Ano, prosím. A jste dělala i Ulici, že jo? Ano, já tak jako vymetám ty nekonečný seriály. No ale na druhou stranu, tak vlastně s ohledem na to, že máte těch zálip plno, tady ty koně a surfing, nebo co jsem koukal taky, že vy jste taková jako hodně pro tu zábavu, ne? Jako jsem taková aktivní, bych řekla. Že jo, aktivní. No. Jako. No ne, ale myslím ty koně a psy a tohle všechno, že jste taková. Vystáváte brzo ráno? Ne. Ne? Ne, já nerada vstávám brzo ráno. Jo. To je zajímavé, jak to stihnete všechno. To je možná tou nutelou. To je pravda, ale já už jí fakt nejím tolik. Ne, to ne, já jako to neberu jako nějakou vadu. Tak no ne, tak já to beru trochu jako vadu. Protože, proč? No tak za prvé je v ní palmový olej, takže jako to mě trochu trápí. Že jako, to vám vadí? Jo? No. Aha. Já jsem se snažila přejít jako na něco jiného, v čem není, ale on to není tak dobrý. Tak Nutella je víceméně hnědej palmový olej. Že? Je to pravda. Já jsem jednou viděla fotku, kde byly rozsložkované ty složky, které obsahuje ta Nutella. A to bylo že takováhle vrstva toho cukru bílýho, no. Pak takováhle vrstva toho oleje a pak dole byla taková nadrcená čárka těch oříšků. No. Pěkný. Ale podívejte, můžete být klidná, počkejte si a za 5 let uvidíte, zase budou jiný grafy a zjistí se, že Nutella je velmi zdravá, že to strašně podporuje srdeční činnost a tak dále. To vždycky stačí přečkat to období hysterie a pak se ukáže, že málo co je tak zdravý jako Nutella a v lékárnách bude Nutella na předpis potom a tak dále. Tak já počkám. No, to se vyplatí počkat. Nadějně. To se vyplatí počkat. Ne, tak, to by se ne, taková ta jeď, jo, a tyhle ty pokyny. No, přesně, zelenější taky nebude. Je. No, to já mám taky. Mě vadějí ty, co je zelená nic. No, teď jo, no přesně, no, to čeká. No, když říkám, no, zelenější nebude, tak no, jeď. Ne, on tam začne, kde má šaltpáku a nebo čumí do mobilu. A nebo čumí do mobilu. Čumí do mobilu ty lidi, strašně, no, za tím volantem. Čumí do mobilu, tak to je hejsek, ale tenhle ten, co začne, ježišmarja, a dělá, že to nečekal, jako. Kdo by to byl řekl, že bude zelená? No ne, jo, tak já vždycky, to snad není pravda. No ale on loví a pak se rozjede, ještě se rozlíží. Říkám, co děje, máš zelenou, jeď pryč. A nejhorší je, když prší a všichni si místo deštníku vemu auto. No. A to jsou většinou řidiči, který nejezdí jako tak často, ale jedou výjimečně, protože prší, že jo? Takže jsou to jako nepříliš dobří řidiči, ještě prší. Jako, když vám přijde pokuta za rychlost, kolik tak platíváte? No. 8 000. Záleží. Ne, já jsem teďka měla ty pokuty nějak sloučený, takže oni to bylo dohromady jich víc, tak jo, já nevím, kolik jo, byla to se ty jednotlivý částky. Jo. No, a vy jste to splatila, nebo to splácíte? Vzala jsem si hypotéku a jo. Ne, 2 500 to bylo. Jo. Tam bylo asi i nějaký parkování. No, něco takový. No, tak parkování už stojí hodně. A jak vy víte, kde je ten balvan, nebo který je ten balvan, co je určený na to, že se na něj má vylíst? No, tak na to už jsou sprievodcovi a urobili. Jo, tak to si dám do Google, kde je tady presně balvan. Tak. No, buď, akože keď je to lokalita, ktorá je zaznamenaná, tak určite to nájdete. A ktorá je tady nejblíž třeba? Pri Prahe? No. Fú, tak to ste ma teraz dostal určite. Tak na Slovensku, no.
Na Slovensku? Tak je, v okolí Bratislavy je dost veľa. Jo. To jsou jako balvany přírodní, nebo tam někde zůstalo staveniště? Nebo... Ne, přírodné, přírodní. Ale já jsem chodil aj do Čech, do Boru, Ostaš. Ostaš? Mm-hmm. Bor Ostaš. Bor Ostaš, to ani nevím, kde to je? Mm-hmm. To je tam pri polských hranicích už. Jo, to je na severu, tak. Mm-hmm. A tam jako tyhle boulderisti, jak říkáte, vědí, že tam je ten kámen a vy tam přijete a tam vás na to třeba leze pět najednou? Ne? Ano. Jo. Ano, ano. My se tak ahoj, počkej, já se na to taky vlezu. Hej, hej, lebo to člověka inšpiruje, vidí, ako se to má preliesť, alebo se spotujeme, to znamená, že dáváme do pomoc, keď někdo se šmikne a padá nějak nekoordinovaně, tak ho chytíme a usmerníme jeho pád, aby se nezranil. Vy ho chytíte a usmerníte jeho pád. Jo. No, není to v zmysle, že ho chytím. Chytil a letíte a... s ním. A... Nie, to je len... Dá sa povedať, že častokrát to vyzerá, ako keby ho človek sotil, ale keď páda, tak vlastne ho len tak usmerní, aby padol. A když bych zrovna se kým mluvil, tak mne proletí zatím. Ale... Ježišmarja, tak je dole. A to sa veľakrát stalo. Jo. No. Ne, to je zajímavý ten bouldering. A vy to děláte na Slovensku, v Česku a pak ještě jezdíte někam na to? No, bol som aj vo Francúzsku, vo Fontáči, bol som aj v Taliansku, v Rakúsku. Jo, takže byste takovýhle veľký boulderista jako. Býval som. A jak jste se k tomu dostal? Viete čo, to je taká zvláštna situácia. Ja som kedysi v 15 alebo v 14 liezol, potom som prestal a v 2010 som mal také horšie obdobie a takto som sedel na gauči a keď už som bol úplne na dne, tak ma tak nejak osvietilo a že choď liesť, som počul taký vnútorný hlas, tak som si dal do Google, kde je lezecká nejaká stena, bola kúsok od môjho baráku, tak som tam vliezol a odtedy leziem. Prosím vás, to je zajímavý. Čili vám to dělá dobře i psychicky? No tak. To je druhý nejzdravší sport jinak na světě, po plávání. A je to absolutné soustředění, protože člověk totálně vypne. Ako náhle nalezie do stěny, tak vypne hlava. Já tohle mám, když si lehnu. Úplně vypnu. No to je těž dobré, ale keď člověk veľa premýšlel, tak někdy nevě zastat. No já když si lehnu, tak to přemýšlení zhasne. Jako, ale... Koukal jsem, vy jste taky taková biorodina, že jo? Ano. Jo, biorodina, jo? No, nedá se povedať, že biorodina. Vyhledáváme teda zdravší potraviny a kvalitné potraviny. No a vlastně asi, jak to děláte? Protože teď jsem zrovna čet, jak si lidi myslí, že všechno zdraví, ale to takového profesora britského. Já vím. Z King's College, který píše, jak jsou výborný fazole v konzervě a lidi dělají, že to je hnusný. No vy taky už jste se ošklíp, že jo? Ne, no. my si kupujeme fazole v konzervě. Jo, on právě píše, ty jsou daleko zdravější než tohle, jak omdlívají z hamburgeru, ale že tohle, já nevím, co jmenuje, daleko horší. Třeba ty konflikty a takovýhle, jak lidi mají pocit, ráno zdravá výživa. A on tam popisuje, že to je úplná prasárna. Mm-hmm. To tak víte? To... Sledujete to? Jo. No úplně tak to musíte detaily... každý týden sledovat, protože každý týden máme, je to... My jsme tak nastavení, nevím prečo, ale já tiež, že každý den máme skoro rovnaké raňajky. Každý den? Mm-hmm. Jo. Já se opýtám ráno děti, co by si dali a odpověď je stále rovnaká. No tak možná vás bojí, možná vám říct něco jiného. Ne, já jsem absolutně benevolentní. Jo. A vy máte kolik dětí? Tři. Tři? Mm-hmm. A vy se ráno zeptáte, co chtějí, a oni vidí, že už to vaříte, ne? No, keď stihnem se opýtat, co by si dali, tak jsem ochotný urobit čokoliv. Většinou už žena nachystá raňajky vždy. Já jsem se právě chtěl zeptat, jak často děláte dětem snídaně, no? Raz, dvakrát do týždňa. Jo. No, někdy i častější. Jo? Mhm. No tak vy jste taková ta moderní rodina, že se v tom střídáte, ne? Já si myslím, že je to správné. Jo, ne, já taky si to myslím, no. No ono, jedno z řešení je, že to zrušíte a pak se nemusíte střídat. Ako na, určitě by som si zvykol aj na to, že by som se nestriedal. Jo. Teda, že by som si pospal. No. Ono to tak bývalo, ale nestretlo sa to nejak s uznaním. Ne. A nakoniec musím povedať, že vlastne tá opačná strana má pravdu, lebo je to nespravodlivé. No opačná strana je vaše pani, ne? Presne tak. Jo. Nemůžete takhle se o ní vyjadřovat už dneska. Já jsem to myslel obecně. Ne, oni nám zažalujou celý pořad kvůli tomu. Aha. Já jsem to myslel obecně. Že to je nespravodlivé, když žena musí vstávat skôr. Ne, to vůbec, já s tím nesouhlasím. Ale tak jisto, i kdyby muž musel vstávat skôr. No, ne, tak muž dostane tu mrtvici a má klid pak, ale jako to já s tím taky nesouhlasím. A druhá věc je, tak vaše paní je taky herečka, že jo? Tak a vy prý teďko jste si trošku dal volno, že se staráte o rodinu, aby ona mohla zase hrát, takže i v tomto máte takový...
Jako ono, je to ono je to ťažké s tromi deťmi nájsť nejakú zlatú strednú cestu a tým, že my sme nechceli žiadnu opatrovateľku k deťom. A preč nechcete? No pretože zatvoria sa dvere a človek nevie, čo sa deje. Jak to? No ja tam nemám kamery. Deti samozrejme vykecajú všetko, ale to... No ale ono to nemusí být špatný někdy. Častokrát si to hovoríme. Ona může být taková jako jejich babička, nebo taková je ten jiný člověk. To je pravda, jako do velké míry nám vypomáhají moji rodiče, keďže žijí v Bratislave. No tak to dá, no. Ale zatiaľ jsme našli taký systém, že keď ona pracuje, já se snažím nepracovat a naopak. Nie vždy sa to podarí. Střídáte? Mhm. Nie vždy sa to podarí, ale zatiaľ nám to takto vychádza. Jo. No musíte si to hlídat, protože jak jsem tady říkal na začátku, ty nešťastní muži pak to jde rychle. Já vím, no. No to musíte se pozorovat, ono někdy to stačí málo a ten muž to potlačuje, že jo, neřekne to, no a pak prázdno je po něm. No a ještě keď do toho případně fajčí, alebo chodí na pivo. No to dělá, protože je nešťastný. To je, no to jde ruka v ruce. No. Tak co je hospoda, to je útulek mužů. A to je tomu... který hledají cit nějaký nebo... A to taky mizí, že jo? Ano. Tam se scházeli ty muži. A právě proto je dobré jít si zašportovat, vyběhat. A do hospody jdete někdy? Někdy ano. No. My jsme mali takovou... My jsme chodívali každý piatok na pivo s kamarádem. No. Přišli děti, už to padlo. No to nejde, no. Hmm. Ale šlo by to. Šlo. Vy jste řekl paní, že v pátek máte to pivo. Ale to ano, ona by ma pustila, no. Velmi rada. No. To je strašná věta, no. Hned se mi vybavil ten psí kalendář tady. Ona by mě pustila, ale já nechci ani... Ne, kamaráti chodí, ale ona by mě pustila, ale já mám většinou v piatok představenia, no. Alebo točím. No vy hodně hrajete, no. Mm-hmm. Tak protože vám to dobře jde. Doufám. A vy jste takový jako pečlivý herec, ne? Ano, hovoria to o mně. No, ne, ale to vás... A já si to hovorím těž, no. A to je správný, takový připravený, pečlivý, no, soustředěný. Snažím se robit všechno nejlepší, no. Jako vím. No, to se mi líbí. Někteří mají takový, že jako musí působit bohemsky, že neumí text a tak, aby jako působil jako umělec. Některý typy to Ještě mají. Se to hovorí tomu umělec? No, hovorí, no. Ale ne, tak mně se tohle líbí a druhá věc, já myslím, že u vás to mají dobrý výsledky. Ale pozor, nesmíte to přetahovat, to víte, jo? Pak jsou ty herci, co se vracejí domů a furt jsou jako v té roli. No, toto jsem mal já, no. Jo, to jste měl, jo. No to, když hrajete líra, tak rozmašírujete rodinu. Pozor. Já vím, no. A Milka Vašariová nám vždy hovorila, že herectvo se má robiť vážně, ale nebrať vážně. Nebrat vážně. No, no, ono tam je taková hranice, když se to nesmí přidat. A ona ta role dá zabrat někdy, že jo? Když je to taková náročná to tak, rola, no. Nebo když je to taková divná role, tak ona to člověka jako pohltí. No to jsem, jako já jsem zase typ herce, který keď připravuje se na nějakou rolu, tak já nevím, prostě si odrobit 8 hodin a že dorobil jsem, já si to musím nést domů. Jo. A rozmýšlet nad tím, no. Jo, čili vy jste doma potom jako nějak Někdy se stává, že už mi žena pově, že už jsem přišel domů, už by som mohl prestať pracovat v hlavě. Ale ono někdy před tou premiérou... No tak před premiérou to chápu, je to ale... Je ťažké, ale hlavně i ty začátky jsou velmi ťažké, lebo člověk hledá nějaký... Ano, začátek je taky... něco, co ho inspiruje, takže... No a tak ono tím, že ona je herečka, tak pro vás má obzvlášť jako... Má pochopení. Lepší pochopení, protože jinak se vracíte ze zkoušky a už z okna volá, máš ty brambory? Takže tam vás rovnou přivede velmi rychle do toho cílení. Ale to je taková zdravá psychohygiena. Je to taková hygiena, no, to je pravda. No tak ono se tohle nesmí přehnat, protože on se z toho herec pak může zbláznit. Tak, to je pravda. Když žije furt s tím divadlem. Mm-hmm. Ale jinak to je krásný divadlo, ne? Je. Máte je to teda... nejkrajší. No. A prosím vás, vy jste začínal v Nitře nebo kde? V Nitře jsem začínal, ano. Jako moje prvé představení bylo v Astorke, ale do angažma ma vzali do Nitry. A teď jste v Bratislavě. No já už jsem na volné nohe. No. Jo, takže hraje. No tak to je dneska takový trend. No já si to jakože pochvalujem. Mě volali do Národného divadla, ale zatím jsem... Do slovenského. Zatím idem tam teraz skúšať, ano. To je pravda, ale ještě jsem nepovedal, že či zoberiem angažma, alebo nie. Mě totiž to strašně zvezuje představa, že by som mal... Jenom v jednom. Nie, no iba v jednom, ale hlavně ta představa, že mi ráno zavolají
kolega ochorel, musíš ísť hrať, musíš urobiť záskok a tieto veci. Ja som rád s pánom svojho času. Jo, to chápu výborne, áno. A tam je vlastne i vás obsade, takže si to prečtete, co hrajete. Mm-hmm. A je to daný, že jo? Je. Ako niekedy mi je ľúto, že nie som v takomto nejakom súbore, pretože som to zažil. Mm-hmm. A tá istota toho, že človek bude hrať to divadlo, pretože to je pre mňa to najviac, čo sa týka herectva. Je dané, je určite, je fixné, že bude hrať v tej sezóne. A keď je človek na voľnej nohe, no tak nemusí sa mu to podariť. No nemusí.